Čau, vítejte u hry Roblox. Hromada lidí mi to říkala, až si to zahraju. Já jsem tady teďko hraju na ty policajty a zloděje, nevím jak to je, prostě nechápu zatím. A totálně jsem jim vzal helikoptéru a pomáhám tady vězňům dostat se z vězení. Hej, tak makejte, já vám ještě někomu musím ještě pomoct. Pojď, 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 pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, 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 pojď. Hej, si tam helinu. Vystup si. Takovej záškodník, tyjo. Jako, zajímalo by mě, jak by to, jak dlouho v reálu by to trpěli. Policajti, než by mě sestřelili tu helikoptéru. Nebo prostě, než by se na mě seběhla armáda. Ale totálně to tady nikoho z těch policajtů nezajímá. A že máme další helikoptéru, to taky jasně nikoho nezajímá. No, jako, musím říct, že to není zas tak hrozná hra. Už jsme to hráli jako. S tajnačkem a s Jayzím. No co, jako sranda. A... já pořád čekám jestli ještě někomu budu moct pomoct. Připadá, že už jsou všichni venku, že už tady ve vězení není nikdo absolutně. A policajti to ani neštve, jakože jim tady... tak uvidíme. Ah, shit! Pojď, pojď, pojď! Pojď, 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 zachraňuju lidi! Zachraňuju lidi! Pojď, pojď, pojď! Jdeme nahoru. Rychlej přesun z vězení. Další poděkování, už druhý. Okej, okay, já tě někam odvezu. Udělám dobrý skutek, tady do města aspoň. No problém. A jdeme zachraňovat dalšího. Já jako tady to mě baví docela jako. A jako policajti jako nezájem těžkej. Tady je ten týpek, kterýmu jsem dal druhou helikoptéru, víceméně. Leopolda, ne? Máš smůlu! Poldíku. Máš smůlu, tebe neberu. Pojďte, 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 pojďte. Pojďte, ještě někdo. My dali prachy, dobrý týpek. Thanks. OK, jdeme. Tak nice. OK, tady vysadíme ve městě. Hele, takhle se vydělává prostě v Robloxu, jo. Sice to nejsou těžký prachy. You welcome. Please. OK. Tady je banka, teda jestli chceš ještě k bance. Tak. OK, tady vás vysadím. A opusťte helinu. A tam můžu vlastně loknout. Lek.
Dobře, dobře, dobře. Unlocknem to. Tak to jsem pochopil teďko víceméně, jak jdem pomoct dalšímu. Jako... Už jsem si vydělal 50 dolarů, jako hodně dobrý. Hodně dobrý kšeftík. Tady víceméně vezmem další hlinu policajtům. Víceméně jí získává tady ten týpek. Pojď, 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 dostaneš žalinku, dej mi prachy nějaký a dostaneš žalinu. Makej ale, makej, makej, než tam půjčí do policajti. Makej, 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 ježiši. Gamer. Okej. Opust to! Ups. To, podle mě to začíná ty policajty štvát pomalinku. Makej. Hele, tak schválně, budem trošku vydírat. OK. What the fuck? Co to je normálně? What the fuck? My jsme pod texturou. What the fuck? Tak. Hele, to nebylo asi plánu moc. Jak jako karma. Hej, tak to asi jo, no, asi zase karma mě dostihla. To je tak, když člověk začne prostě ty lidi finančně vydírat, aby mu zaplatil, aby se odsud dostal. Hej, a já se tady odsud nedostanu asi. Please ban. A ne jak bugnout tyjo ten Roblox. OK. Kdyby někdo viděl řešení, jak se z toho dostat. Ale já jdu nahoru. Jdu nahoru. Pomalinku, ale jistě jdu nahoru. Já to snad přelítnu. Please bank? Nebo please ban. Ale jdu nahoru. Karma, tyjo. A jak asi je budu převážet zadarmo, no. Když to jinak nejde. Jako kdyby měl nějaký prachy do Robloxu, tak beru, jo. Tady na tu. Dobrý, dobrý, nice. Dobrý, dobrý, nice, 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 nice. Jsme zpátky ve hře. Aha. Mám takový blbý pocit, že... Aaaa, padáš! Proč mám podat takový blbý pocit, že už jsem mimo tu texturu? Ach, jo. Já to zkusím... Ne. Tak jsme asi dohráli. Ty kráso. Škoda, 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 škoda. Pan Škorb zase něco buknul.
Ne. Tam přes to cesta nevede. Shit! Tak tohle to není možný. Co když se jako teďkon... pustím? Když vystoupím? Tak co? Já chci vystoupit. OK. Tak to bude asi všechno z Robloxu. What? Dobrý, aspoň jsem se neobjevil ve vězení. Jezdí tady vlak vůbec? Jen trošku vyprovokovat ještě policajty. What? A tam je taky ten vrtulník. Já bych chtěl ten vrtulník znova. OK, co tady je za týpka? Jsi znamená jeho auto, policejní. Tohleto... nepochopím. OK. Týpek se s tím neto. Oh, už jde po něm policie. Já se tam zkusím nějak dostat ještě pro ten vrtulník. Ještě to nevzdávám úplně. Já jsem on už ho vyčaroval, super. Takže počkáme, já nevím, za jak dlouho se tam spawne další. Ale normálně týpek mi za to dal $50, že jsem dostal z vězení. OK, proč ne? Jenom přemýšlím, jak se tam ten dostal, tam ten týpek. Podle mě jedu jako úplně blbě. What? Ne, jedu dobře. Ale nejsem tak šikovný jako on. To je ten rozdíl. On to nějak dál, já tam musím nějak vyskočit. Prostě tam musím nějak skočit, nevím jak. Zase musíš jenom v oběd. Jsem kriminálník ze $100, to jo, super. Jeď! Podáš! Ježíš, to auto je retardovaný, tyjo. To je v GTAčku vědu větší kopec. No, ale i to snad sjede, ne? No, dobrá. Jeď. OK. Doskočím tam. Co na takový blbý pocit, že tam nedoskočím, nebo jo? Ah, shit! Ne! Chci berem znovu auto. Sunu se nahoru. Shit. OK, pokus o ukradení helikoptéry, pokus číslo 352. Hlavně, že auto se jim tam spawne hned, ale helikoptéra to ne. Budeme vážný, tak s tím majáčkem. Dobrý slidy to dává. Ach jo, tak další pokus. Já nevím, jak tam mám prostě vjet, jestli víte někdo, jak tam vjet. Jak to udělal tam ten týpek. Tak mi řekněte. Vystup! Ne, vystup.
Brý? Čekání na helikoptéru? Jak to? Jak to vystoupím? Ne! Jeď, nahoru! Dobře. A opět záchranná mise Alash Corp. Záchrana vězňů z vězení pokračuje. Akorát bych musel vědět, kde je ta věznice. Dokonce pokusím se nebugnout. Kde je ta věznice, tyjo? Kde je město? Takže dobrý, jsem šikovnej prostě, trošku, aspoň ne. Zachráním nějaký vězně, doufám, že mi dá nějaký prachy. Nebudu je chtít prostě, ale... Když někdo prostě něco dá, tak dá. Když ne, tak ne. Pojď. Pojď. Nemáš auto a zdrhej, vystup. Policajti nic. Tak já počítám, když si na to zvyknou ty. Vězni. Že se můžou tady jako bezpečně, bez problémů jako ke mně nastoupit. A já víceméně odvezu tam, kam potřebujou. Teda. Jako je to pro ně rychlejší, proč nenastoupíš? Pojď! Pojď, Jantare! Ježiši, to je nějaký retarder, tyjo, no než mi to dojde, že to je helikoptéra, ne, já nevím, velbloud, tak asi, tyjo. Ježiši Maria! No mi to je jedno, tyjo, když se tam utíkej přes tu bránu. To je úplně ukradený. Tak to si mohl být během 3 vteřin venku, ale ne, když je někdo retard. Co to je? Vy jste nejste vězni, tyjo. Vy nejste vězni, vy jste policajti. Já dol nepojedu. Už jim to trošku asi vadí, no, že jim tady jako odvážím vězni, no. Že jsem si tady založil prostě dopravní společnost. Tak pojďte, mám tady jedno místo. A víc míst, no, ale... Pojď, já tě odvezu. No jo, chytrej člověk. Jediný chytrej z těch 50, co tam byli. Retard. To je retard. Akej. Dobrý, no. Tak fajn. What? Jaký request? To je pořád pod tou texturou ten gamer, Lou Gamer, tyjo.
Okej, okay, paycheck! Někdo mi dal z prachy, tyjo. Wow! Nebo jak to je? OK. Taky retardné, tyjo, před tu bránu, ne, tyjo. What the fuck, ono pak sejmul helikoptérou? Makej, dovnitř. Makej dovnitř, makej dovnitř. Nice. Dávej mi ty prachy nebo ne, tyjo? Já jsem si tady z toho udělal takový monopol, že nikdo jiný tady nepřepravuje. What the fuck? A ty policajti už jsou trošku nervní, koukám. Jim to trošku vadí, že tady převážím. Jdeme trošku dál, o něco. Nebudeme je dráždit. Aha. Okej. Okay. Kdyby tam nebyli ty dva policajti, jak se pro tebe zastavím, no ale jako... Sorry! Sorry! Ještě nějaký uprchlík, který chce pomoct. A už jde po mě ta helikoptéra. Nicméně šance, že by mě nějak jako dostala, tak jako dosti mizivá, ale... Ale ne, já už se tam zase vracím. Já v tom vidím budoucnost. Nevím, jestli mi ty prachy někdo dává, nebo jestli je za to, že jsem ve hře nějaká automatika, že vám to dává prachy. To mi klidně napište. Pojď! Pojď, já tě dostanu z vězení. Utěk z vězení. Ah. A nic, tyjo. Nikde nikdo. Teď chci zachraňovat životy. Přece nestrávíš život z vězení, tyjo. Ach jo. Víceméně mám tady pohled ze všech stran. Kdyby mě někdo chtěl sejmout, tak... Pojďte, pojďte, pojďte! Pojď, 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 pojď! A já tě dám vždycky k autu, který se tady spawne během 5 vteřin. Krás, my musíme mít rádi ty policajti. Ještě někdo? Mě by zajímalo, jako jestli nebude sestřelit ta helikoptéra něčím. Je někdo ke mně? Nějaký občan na převezení. Ta vězeň spíš. Další polda. Nice, máme další helikoptéru. Nadvláda helikoptér prostě na téhle věznici bude vždycky. Co to tady? Prisoners. Prý. What the fuck? Haha!
po Bretony. Takže dáme rovnou k bance. A je spolupráce, tyjo. Já jdeme zpátek, zase pomoc. Po Bretony. Jdeme dál. A jako mě to to baví. Všichni děkujou. Že zachraňuji z vězení, protože tam občas oni kempěj. Já ti pomůžu k tomu autu, pojď. Ještě ty jsi dement, máš tady helikoptéru. Sorry! Sorry, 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 ale ty tam ke mně nepůjdeš, policajtku. Já letím pryč zatím. Ono to přestane brzo bavit. A jdeme, jdeme ven, jdeme ven. Tak ji zabíjej aspoň. Fucking base? Nemá tam být fucking base? Tak to o tomto má vyhodíme. To je úplně drsný, jak je můžu takhle vyházet prostě. Já už tady nechci, abyste tady byli. Okej. Okej, okej, pojďte, pojďte, pojďte. Ještě někdo? Už jsem z toho vyčerpaný, z toho zachraňování vězňů. Ještě tamhle ty dva andělé zkázy. Uděláme trošku svíňárnu a vyhodíme ho nad vodou, jo. Ať se zaplave. OK, poletíme do banky. A tady vyhazov, ne? Pau! Nepoděkoval si, tak, je mi líto. Si myslíš, že když se napíše jako, že chci do banky, že jako, jak pískne, tak já půjdu? No, tak to je na omilu, chlapec. Si myslíš, že když má křídla, tak je může všechno, ale to ne. OK. Ne, policajtíku, máš smůlu. Myslím, že mi jako tím taserem jako střelí vrtulník, jo, jako dobrý pokus. Dobrý pokus, to se musí uznat.
Co je vůbec za týpky dva dole? Asi zkusíme asi závěrečný ten. Závěrečný ponor s helikoptérou do vody. Uvidíme, co se stane. A pak bych to asi ukončil. Když tak mi doporučte nějaký dobrý mod. Tak jdem, přistáváme na vodě. Aha. Ono to umí plavat dokonce, ta helikoptéra. Tak takovouhle helikoptéru bych chtěl mít teda. Plavající helikoptéra. Okej. Okay. No nic. A ještě zkusíme zajmout ty policajty. A jaký jako životy ta helikoptéra mi připadá, že jako nesmrtelná docela. Jako. A to fest. A to bude opravdu všechno z Robloxu. Díky vám za sklednutí a zatím čau.